Přemýšleli jste někdy, proč jsou házenkářské míče tak černé a špinavé? Za vším stojí speciální lepidlo – pryskyřice. Tato látka je tak silná, že zvednout míč z týmového vozíku je opravdová výzva. Doslova slyšíte trhavý zvuk, jak se každý odtrhne, ale hráči ji potřebují pro nadlidský úchop. Normální množství je dostatečně lepivé, aby míč nesklouzl přímo z brankové tyče. Jediný problém, dostane se jim to všude na ruce, proto je pravidlem číslo 1 nikdy si neutírat pot z obličeje a rozhodně nechcete, aby se vám ruka uprostřed zápasu zasekla v soupeřových vlasech. Ale pro tohoto profesionálního hráče přišla skutečná výzva z jeho sekce komentářů. Lidé mu neustále říkali, že nepoužívá dost pryskyřice, takže když ho jeden fanoušek vyzval, aby použil celou krabici na jediný míč, nenabral jen hrst, ale ponořil ruku do zbrusu nové nádoby a vytáhl celou horu zlatého lepidla. Výsledek? Nejlepivější házenkářský míč v celé historii. Koule tak úplně pokrytá, že vypadala jako nějaké mimozemské vejce, které se právě vylíhlo. To už není jen míč. Když to chytneš, radši se smír s tím, že je to teď navždy součástí tvé ruky.